Ahoj všichni, moje jméno Lighty a vítám vás z dalšího videa. Tohle video jsem úplně neměl v plánu, ale v Brawl Stars se před 5 minutama odehrály obrovské věci a já je vám chci říct teďkom. Můžete tady už takhle vidět, že je tam dole dvakrát Star Drop event, nebo jak to mám říct. Každopádně je tady nový event pro komunitu, kde můžete volit, jestli chceme Star Dropy nebo Megaboxy. Já jsem volil Megaboxy teda, ale ještě to vysvětlím. Tadyhle je zase takováhle tabulka, jako když bylo třeba těch 5 Legendary Star Dropů v shopu. Tak tady je takováhle tabulka. A v Brawl Stars, respektive na Brawl Stars YouTube účtu jejich, prostě tam vydali před pár minutama video, kde tam to vysvětlujou, takže já vám to video dám budete ho mít prostě v odkazu v popisku. A teďkom teda zpátky k tomuhle. Já úplně neumím dobře anglicky a něco jsem z toho ale pochopil, takže doufám aspoň, že jsem to pochopil. Tadyhle za nějaký hraní nebo za výhry prostě budeme mít tady buď ze začátku buď 1 megabox zdarma, anebo 6 Star Dropů zdarma a pak se to tam stupňuje. Každopádně tady máme ještě free megabox v shopu a já bych si ho teda chtěl otevřít. Doufám, že mám zaplý nahrávání, mám. No tohle bych nechtěl přijít po asi měsíci to otevření megaboxu, takže 4 věci tady by pořád 1055 powerpointů, 50 XP doublerů, už to svítí, nějaký, kámo, to je Žanet, yes, už máme novýho brawlera lidi, a ještě tady ten hezký Brawl Pass, já to točím zase tady v 10 hodin ráno, což není moc brzo, ale i tak to prostě vůbec nemám v plánu, nemám to naplánovaný, takže to zní tak, jak to zní. A je to jako kdybych byl nějaký pomatený úplně. Každopádně mám tady Žanet a můžeme ji v nějakém příštím videu pušnout. Já vám teda dám do odkazu v popisku. Do popisku. Já tohle to vážně už nedávám. Budete mít v popisku videa odkaz na to Brawl Stars video, kde to vysvětlují, třeba to pochopíte, protože já jsem vám jenom chtěl dát vědět, že tohle je prostě ve hře a čau.